Už běžím, maminko. No čau. Klid. Čekej. Sedni a čekej, no. Šikovna. Ahoj. Klid. Neskákáme hlavně. Ahoj. Je. Co je? Co blázníš? Co je? Sedni. Neskákej. Ach jo. Ty chceš jít ven? Já nemám klíče, ale víš to. Nebych ti rád, víš co, tak dobře, vydrž. Čekej. Amy, sedni. Klid, lehni. Klid. Pojď, budem drbat. No jo, chvilinku podrbeme. Já dojdu pro klíče a pustím tě, jo? Co ty na to, Bobino? No, koukejte, jak je obrovská, už to je prostě šílen. No. Ale klid. Klídek. Lehni. Já jdu zkusit, jestli na ní budem čekat. Čekej, ne, běž. Neskákej, běž. Ne. Běž, čekej. Dobrý, teď mám čas. Tak, dobrý, Juka. Běž. Ne, běž. Neskákej. No ne. Ticho. Teď já jdu pro klíče. A jdeme tě pustit, jo? Ale neskákej. Ježišmarja. Přestaň skákat furt. Ticho. Hej, ona je fakt... To není klid. Hej, tohle není normální pes prostě. Ty máš nějakou diagnózu? Ty jsi nějak jako mentálně trošku mimo? Neskákej furt. Přestaň. Můžu už jít? No, to mi teď dej, na tom se ještě udávíš. Přestaň! Nebudu ti to teď dávat, ne vole, běž! Přestaň! Já na tohle nemám. Ticho buď. Jo, no každopádně dámy a pánové, krásný dobrý ráno. Dneska už teda jedu zase domů. Ale ještě předtím musím tady pustit bísťáka ven. Mám ještě docela čas, takže možná půjdu něco točnout. Jo, včera jsem točnul tu poštu. Čauky. Dobře, jsem dlouho neviděl. Ahoj. Čindo, kam jdeš, jdeš se slunit? No to se jde totálně slunit. Chce se krásně venku. No tak jdeme pustit toho blázna. No počkej, musím zkontrolovat dvě věci. Takže teďka už musím jenom zavřít tady, páč ono vždycky zdrhne do sklepa žrádkočce jídlo. A teď je ready na vypuštění do světa. Ta už tady určitě šílí, vole. Já musím zavřít ještě, aby se načaržovala tady. Debilku, pojď! Ale klid! Ale v klidu, jdeme ven, tak pojďme ven, no běž, přestaň, já už se z toho poseru, ne, no vidíš, ona furt chce do sklepa, no tam nejdeš, běž, chcát, ježišmarja, no šup. Já nevím, jestli to je tím, že je prostě štěně, ale ono je tak
debilně hyperaktivní. Já vím, že se to nemůže, stejně tak se to nemůžou lidi, co mají podobnou, nechci říkat, co zas máš v puse, ach jo. Nech to bej, pojď sem. Nechci říkat úplně, že diagnózu, ale podobný stav. Já vím, že za to ani ty zvířata, ani ty lidi nemůžou, ježiš, teď sere. Ale prostě nevím, asi nějaká věc z mojí minulosti mi znemožňuje normální fungování v přítomnosti takhle speciálních jedinců. Ne, seriózně, prostě já to nezvládám a nevím proč vůbec, ale vytáčí mě to. Kur tady u tebe, vole, teď už jsi v klidu, teď už jsi dobrá. Já jdu ještě zkontrolovat, jestli jsou tady zavřený dveře. Což jsou. Ahoj. Bobíku. Ježiš, přestaň. Pojď sem. I mi pojď sem. Co zas máš v držce? Proč ty psi furt něco musíš žrát? Čekuj, toho tady. Archaická petangová koule. Zahnilá v zemi. Ach jo, co zas dělá? Amy, co to je? Amy, pojď sem. Co to je? Ty vážně budeš žrát svoje vlastní hovno? Co to je? Nesmíš. Vidíš, tady nedává pozor. No vole. Vnímej. Ty jsi úplně mimo, vole. Ty nevnímáš svět a svoji existenci. No běž. Čup, utíkej. No, vem si kostičku a běž. No a já jdu domů. Něco točit. Pak si zbalit. Nevím, třeba za 15 minut si zase za ní zajdu trošku poskotačit. Ona se teďka bude takhle chillovat, jo. Čau, Jindo. Tak čau. Bude moje státně. Co tady tak ležíš? Tak jo, dámy a pánové, už jsem zpátky tady v bytě. S tím, že už se pomalinku, ale jistě chystám na kutě, máme 11:15 večer. Teď jsem se tak nějak koukal do zrcadla a když jsem byl v tom Hradci, tak jsem mohl zajít za Alešem pro letní nebo jarní sestřih, protože už to začíná být sakra dlouhý, už to není ani pěkný. Ale jelikož teďka cca za 2-3 týdny slaví Real Geek 10 let a moje oslavu, na kterou jsem zvaný, tak bych se tam mohl trošku vyfiknout, takže možná předtím hodím ten kat, nevím, nemám tušení. Každopádně jsem přijel, tak jsme s přítelkyní šli nakoupit do Penny nějaký základní chálky na dnešní večer, koupili jsme si buštíky s tím, že jsme se taky stavili v domácích potřebách. Ne, tomu se neříká domácí potřeby. Já nevím, jak se tomu říká, sakra. No prostě věci do domácnosti, víš co, mají tam skříně, mají tam ručníky, mají tam skleničky, stolky, všechno možné do domácnosti prostě. Takže první věc, co jsme vzali, je koš na prádlo. Po půl roce, co tady bydlím, a po půl roce, co to prádlo jsme vždycky házeli do jedných z poliček v kuchyni, tak konečně máme koš na prádlo, který může sloužit i jako velice konvenční stoleček. Jo, můžu si tady dát switch, zapnout YouTube videjka a můžu na to koukat, což je super. Sice si u toho vykroutím hlavu, ale hej, můžu si sem dát pití, můžu si sem dát třeba chálku, kterou budu mít rozdělanou, když si budu chtít dopřát nějakou pěknou koupel. Prostě super. A to, co je asi snad ještě víc esenciální, tenhle ten týpek, konečně stojánek na toaleťák. Závaží sice v podstatě nulový, jo, za prvý kymácí se to a za druhý je to prostě příšerně lehký. Chtělo by to trošku větší závaží, ale hej, zase kdo s tím bude kvedlat, víš co, prostě toaleťák to drží, ano, drží, takže super. Potom jsem si šel dát hezky vanu a po vaně jsem trošku poklidil, jo, zítra na mě toho ale čeká víc, zítra vyšuru celý byteček hnedka ráno, s tím, že jsem předobjednal Kirbyho na Switch, který jako kdyby vyšel včera, ale zároveň vyšel dneska a zároveň vychází zítra, já v tom mám strašný bordel, to nechápu. Už včera jsem na Twitteru viděl, jak lidi házejí recenze na Kirbyho a vím, že když jsem se včera podíval na Google, tak mi to vyplivlo, že předobjednávky na 24., což je dneska. Ale dneska, když jsem se šel podívat na Alzu, na Mironet, na Datart a takhle, tak všude píšou 25., že to vychází. Nevím, pravděpodobně to dneska vyšlo celosvětově, včera to možná vyšlo digitálně a zítra to až asi bude vycházet v Čechách. Co se týče distribuce, tak
tom absolutně nemám žádný jako přehled. Tak či onak jsem to ale předobjednal, mělo by to přijít bohužel až v úterý, což je škoda. Myslím, že to přijde 29., což by vycházelo na úterek. Takže bohužel to nebudu mít na launch day, ale nevadí. Všichni víme moc dobře, jak to dopadlo s Pokémon Legends. Předobjednal jsem to, šel jsem se, že na to udělám let's play hnedka první den, co to přijde. A jakmile mě Alza řekla, že ne, ono ti to nepřijde v den vydání, pošleme ti to až za 4 dny. Tak mě to natolik demotivovalo, že to přišlo a doteďka to leží nerozbalený někde, jo. Ne, že bych se na tu hru netěšil, to ne, ale tím, jak to přišlo o ty 4 dny později, tak mi přišel ten vibe a pak jsem zase nějak vykolejil z toho YouTube, já nevím prostě, co se stalo. Ale teďka jsem přijel s dobrým mindsetem, jo. Dneska jsem vstával velice brzo, možná primárně kvůli tomu, že jsem včera šel spát docela brzo. Včera jsem šel spát reálně třeba v 8, v 9 večer, jelikož mě bolela hlava jak blázen. A dneska jsem se probudil v 6 ráno, s tím, že jsem polehával třeba do 8. A chtěl jsem původně ještě dneska natočit nějaký video u rodičů, respektive poštu, ale netočnul jsem, jelikož jsem víceméně celý den uklízel a pak jsem se balil. A pak už na to tak nějak nezbyl čas, jelikož jsem třeba hodinu nebo dvě blbnul s Amy. A teďka, co je důležitější? Video nebo hrátky s Amy? Tak samozřejmě, že to video by nebylo od věci, vám by to udělalo radost, aspoň by bylo video, pošta po dlouhý době, ale prostě chtěl jsem si pohrát s Amy. Což jste vlastně mohli vidět i v dnešním vlogu, trošku jsem něco málo natáčel zase. Vím, že teďka poslední dobou nenatáčím moc, když jsem u rodičů, tak já si s nimi hraju každý den, ale už to moc nějak nenatáčím. Nevím proč, jestli jsem buď zlenivěl, nebo jestli to je tím, že už není štěňátko a že nemám potřebu to dokumentovat, protože teďka už je víceméně skoro dospělá. Nebo takhle, není skoro dospělá, jo, její půl roku, víš co, ale víte, jak to myslím. Každopádně zítra je v plánu vstát, ideálně třeba kolem 7 ráno, pořádně se skultivovat, dát si něco malého ke snědku, říká se to takhle, že jo, ke snědku. To nezní vůbec dobře. Prostě dát si nějakou malinkou snídaní, potom musím skočit na poštu, zítra mám poslední termín, kdy to můžu vyzvednout, takže budu muset utíkat. Myslím si, že by to měla být ta poslední věc ze zahraničí. Takže doufám, že už to bude ono. Tady na papíře to bohužel nevidím. Tady jenom vidím, že to váží 170 gramů, ta zásilka, takže to asi nebude úplně z toho zahraničí, to bude možná nějaká zapomenutá věc z Aukra. A jelikož už to tam mám od 10. března uložený, tak je to možný. Je to víc než možný. No a zároveň po tom, co se vrátím, tak trochu poklidím, dodělám ten obývák, respektive flipnu ten stůl na druhou část zdi a ideálně bych rovnou zítra chtěl točnout videjko, něco ve stylu jako takový update vlog, by se dalo říct, že jak tady jako kdyby žiju vlastně, jo? Jaký to je půl roku bydlet sám. V tom videu a pravděpodobně řeknu všechno, co říkám tady v dayvlozích, prostě všechny ty moje zkušenosti, neskušenosti, pocity a trable s tím prostě se takhle osamostatnit od rodičů. No nevím úplně, jestli to video bude mít nějaký dosahy, ale když vezmu v potaz to, že video se zařizování tady bytu mělo docela velký úspěch, tak si myslím, že by to bylo docela fajn takhle udělat takový update vlog na hlavní kanál. No a pak začnu zase stříhat dayvlogy, protože zase se ten skluz nahnal teďka. No prostě zítra doufujeme, že to bude hezký produktivní den. Každopádně taky bych ale mohl jít nějak ideálně spát teďka. Takže teď máme 23:25 večer, já se s váma loučím, uvidíme se zítra a zatím čau.